Ja by som chvíľku ešte ostal v tom New Yorku, pretože pamätám si ten prvý tréning, ideme do Vermontu na tréningový kemp, áno. A ja zvyknutý z Nashvilleu, že chalani nabombovaní, celé leto sa trénuje, všetci pripravení, tam žili, nabité. My sme prišli na tréningový kemp a myslím, že tam bolo viacej golfových begov ako hokejových. Otrénovali sme asi čo pol hodinu a všetci sme šprintovali na golfové ihrisko. To som si hovoril, že toto hádam ani nie je pravda. Tak to tiež si tak pamätáš, áno? Jo, tak New York v tomhle tom byl specifický, protože já jsem předtím byl i v jiných organizacích, kde se tohle to teda neodehrávalo, ale v New Yorku to takhle měli nastavený a my, když jsme přistáli v Vermontu, tak tam některý hráči snad ani neměli hokejový výstroje, ale hlavně, že měli golfový bagy a vždycky po tom tréninku to byl spíš takový úprk na golfový hřiště, ale ono to nebyli jenom hráči, že jo, tam byli trenéři, generální manažer, tam kolikrát my jsme skončili trénink a všichni co nejrychleji do sprchy a najednou vidíme Seider jako GM a náš trenér na jamce číslo 2. Říkám, jak je to možný. Jako to stihli před námi ještě. Takže jako asi to bylo takový specifický, nevím, jestli to bylo správně, ale dřív ta NHL byla trošku jiná. Já když jsem začínal, tak ten camp vlastně, my jsme se do toho shapeu teprve dostávali. Když jsem se bavil s Brianem Leachem, jeden z nejlepších obránců z New Yorku, tak ten mi říkal, hele, já jsem skoro celé léto netrénoval, my jsme přišli do kempu, některý hráči tam ještě kouřili, já si ještě vzpomínám teda, bohužel, že i mezi třetinama bylo pár kluků, kteří chodili na záchod a kouřili. Ale to bylo nějakých 1990 a pak se to hrozně rychle změnilo a ten prostě ten přístup byl jiný. A já jsem hrozně rád, teda, že jsem zažil oba dva světy, protože ten začátek byl trošku volnější. Víc jsme si s klukama i užili, protože vlastně jsme nelítali. Dneska už se lítá privátníma letadlama, takže vlastně odehrajete zápas, po zápase sednete do letadla a letíte do dalšího města. A my jsme vždycky ty první tři roky do roku 93, kdy vlastně ty privátní letadla nebyly povinný, tak jsme všude zůstávali, že jo? Já nevím, jestli si to zažil. Já jsem chytil ještě aj ty neprivátné. No, no. No.